Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu 46 do prvního cvičení, které má krátké zadání Počítej. Co budeme počítat? Hm? Připomeneme si písemné sčítání v tom prvním řádku a písemné odčítání v tom druhém řádku. Pojďme si připomenout písemné sčítání. Tak, počítáme vždy odzadu od jednotek ze spoda nahoru sčítání a říkáme, co říkáme? Plus. Tak já jsem to tady napsal. Tak se pojďme pustit do prvního příkladu 37 plus 8. Jdeme na to. Od jednotek ze spoda nahoru. 8 plus 7 rovná se, děkuji, 15. Pětku zapíšeme, ty jednotky pod jednotky, a desítku připočítáme k vyššímu řádu. Tady si napíšeme malou jedničku, můžeme i ve volné ruce si ukázat na palci. A počítáme dál, zase ze spoda nahoru. 1 plus 3 rovná se 4. Takže výsledek příkladu 37 plus 8 rovná se 45. Ještě jeden příklad, zase od jednotek ze spoda nahoru. 0 plus 4 rovná se 4. Postupujeme dál k desítkám. 3 plus 2 rovná se 5. Takže 24 plus 30 rovná se 54. To byla ukázka sčítání písemného a nyní ukázka písemného odčítání. Zase zezadu a od spoda nahoru. Ale tentokrát už plus neříkáme. Co říkáme? Aha. A kolik chybí do šest a kolik chybí do pěti. To nejde. Musíme vždycky dopočítávat k vyššímu číslu. Půjčíme si desítku a hned je veselej. 6 a kolik chybí do 15? A 9. A Něco jsme si počili, musíme vrátit. Takže vrátíme a počítáme. 1 a kolik chybí do 4? 3. Takže příklad 45 minus 6 rovná se 39. Ještě ukázka. Dalšího příkladu, opět odčítání zezadu a kolik chybí do, ze spoda nahoru. 0 a kolik chybí do 4, to není problém. 4, nic si tady nepůjčujeme. 3 a kolik chybí do 5, 2 také si nic nepůjčujeme. Nepůj, nepůj, 54 minus 30 rovná se 24. Tak to byly ukázky sčítání a očítání písemného. No a nyní, nyní si přerušte video a celé cvičení vypočítejte. Můžete střídat sčítání a očítání, anebo nejdříve všechno sčítání, potom všechno odčítání. To už záleží na vás. Držím vám palce, přerušte video a pracujte. Tak tohle trvalo možná trošku déle. Tak slibované řešení. Tak podíváme se. Tak 45, to jsme vypočítali dobře, 54 jsme vypočítali také dobře. A teď ten zbytek. 46 plus 9 9 plus 6 rovná se 15. 5 napíšeme, jedničku přičteme, 1 plus 4 rovná se 5. Máte? 55? Výborně. Další sčítání. 2 plus 9 rovná se 11. Jedničku napíšeme, jedničku, připíšeme. 1 plus 3 rovná se 4. Výsledek 41. Fajn máte? Mhm. 7. Plus 5 rovná se 12, dvojku napíšeme, jedničku přičteme. 1 plus 2 rovná se 3. Výsledek 32. Mhm. 3 plus 0 rovná se 3, nic nepřipočítáváme. 1 plus 4 rovná se 5, tady je výsledek 53. 2 plus, nebo 0 plus 3, pardon, ještě jednou, 0 plus 3 rovná se 3. 2 plus 3 rovná se 5. Tak. Takže zkontrolované sčítání. Nyní ještě tady se podíváme na odčítání. Dobře, dobře a jedeme na to. 9 a kolik chybí do 9? Odčítání 0. 0 a kolik chybí do 3? 3. Takže výsledek 30. 7 a kolik chybí do 1? Nejde. Půjčit si desítku. Do 11 to už je lepší, to jsou 4. Jedničku jsme si pučili, jedničku vracíme. Jedna a kolik chybí do čtyř? Tři. Třicet čtyři. Devět a kolik chybí do pěti? Nejde. Do vyššího čísla pučujeme si. Devět a kolik chybí do patnácti? Šest. Vracíme. Jedna a kolik chybí do pěti? Čtyři. Čtyřicet šest. 4 a kolik chybí do 2 nejde, takže do 12, 4 a kolik chybí do 12, 8, vrátíme jedničku, 1 a kolik chybí do 3, 2, 28. 0 a kolik chybí do 8, tak to je v pohodě, 8, 2 a kolik chybí do 5, 3, takže tady výsledek 38. Souhlasí vám ty výsledky? Ano, tak to je skvělé, umíte písemně sčítat a očítat.